Vtipy o Chuckovi Norrisovi. Je jenom jedna jediná věc na světě, kterou Chuck Norris nedokáže vyžít ze slovenské výplaty. A zlatej rybke. Fúha, asi by som chtěl být neviditelný, bo abych furt někoho šmíroval. To je pravda, to je pravda. Sú vždy zárukou zábavy. Bratia Bendigovci. A tebe aké želanie splním? Dnes si už splnila. Hudobno-zábavnej show Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.